Česká televize uvádí francouzský dokument. Adolf Hitler a jeho luxusní kabriolet Mercedes 770K. De Gaulle a jeho Citroën DS 19. Jan Pavel II. A jeho papamobil. Donald Trump a jeho ultrabezpečná limuzína The Beast, Bestie. Všichni tito státníci přispěli k tomu, že se jejich vozy zapsali do velké knihy automobilů. Citroën DS 19 zachránil život generálu De Gaulovi. Citroën DS 19 nebyl pancéřovaný, za to měl revoluční odpružení kol. 55 let po atentátu odhaluje konstruktér Letoun tajemství technologie, která možná zachránila Francouzskou republiku. Přestože došlo k defektu na dvou pneumatikách, dokázalo hydraulické odpružení stabilitu vozidla udržet. Automobily hlav států byly vždy předmětem prestiže. Na rozdíl od standardní třídy nebyla hvězda na Mercedesu pochromovaná, ale pozlacená. Auta jim někdy sloužila i jako prostředek propagandy. Tím, že protěžovali určitou značku a typ auta, sami naopak přispívali k technickému pokroku. Manifestace moci na čtyřech kolech byla někdy až přehnaná, jako například u pancéřovaného Mercedesu 770K. Byl to ve své době nejmohutnější a nejdražší Mercedes, který byl vyroben. Někdy se automobily vyrábějí na míru. Představte si, že máte prázdný kus papíru, neomezený rozpočet a můžete si nechat vyrobit to nejbezpečnější vozidlo, jaké si jen umíte představit. Do vozů amerických prezidentů, počínaje Barackem Obamou, vláda Spojených států investovala v přepočtu 14 milionů eur a podrobuje je těm nejnáročnějším testům. Stále silnější pancíře chrání auto proti minám, výkon motorů ovlivňuje letecký průmysl a závodní automobily. Po vzoru závodních aut přidali kompresor, aby se zvýšil výkon vozidla. Když se moc setká s vyspělou technologií, pojďme sledovat tajemství vozidel hlav států, která se zapsala do historie. Tajemství automobilů hlav států. Rok 1918. Evropa se probouzí z první světové války a zatímco se ve Spojených státech již sériově vyrábí populární auto Ford T, na starém kontinentu si mohou takový luxus dovolit pouze zámožní lidé. V Německu se setkáváme se značkami jako Opel, Audi a samozřejmě Benz, Daimler a Mercedes. V porovnání s dnešními cenami mohly stát až 100 000 eur. Cena rozhodně nedostupná pro desátníka Adolfa Hitlera. Po první světové válce se Hitler stal velkým milovníkem aut. Ale byl bez šance, neměl peníze. Když přišel do Mnichova, byl nezaměstnaný. Hitlerův politický vzestup, který ho za necelé dva roky dovedl do čela nacistické strany, začal v roce 1919. Dosažená pozice mu umožnila získat řadu výhod. Stranu financovala mnichovská průmyslová a finanční buržoazie. Prostředky, které nacistická strana získala, mohl Hitler použít na její provoz, na pronájem prostor pro srazy a politické schůze, mohl si zaplatit vydávání partajních novin, financovat je a také si koupit auto. Tím autem, které v roce 1920 zaplatila NSDAP, byla Salve 620 o výkonu 24 koní. Tato značka už dávno zanikla. Hitler však tento model brzy nahradil jiným. Stalo se tak po jednom osudovém setkání. Zasáhla náhoda. Noviny nacistické strany se tiskly v budově na Mnichovském předměstí ve čtvrti Maxvorstadt. A v této budově bydlel rovněž jeden z šéfů prodeje aut značky Mercedes. Tento prodejce ve firmě Benz se jmenoval Jakob Werlin. Když mu předvedl vozy stejnojmenné značky, Hitler okamžitě pochopil, že se musí své Selvy zbavit, že bezpodmínečně potřebuje automobil značky Benz. Jakob Werlin Hitlera přesvědčil. Ten si v září 1923 koupil svůj první Benz verzi 1030, luxusnější, rychlejší a dvakrát silnější než byla Selve, a pak i další 1650. Z něho se však dlouho netěšil. Auto mu bylo zabaveno o dva měsíce později, když byl v Bavorsku zatčen a uvězněn za pokus o státní převrat.
Během 9 měsíců ve vězení, kde sepsal hlavní teze svého pozdějšího díla Mein Kampf, byl Hitler v nepřetržitém písemném spojení se svým obchodním partnerem. Vyptával se ho, zda ten či onen model by mu mohl prodat se slevou, že by mu měl Mercedes udělat slušnou nabídku, protože je významnou politickou osobností, takže jistou slevu při koupi vozu může požadovat. Svému distributorovi napsal, čekám sice na výplatu autorských práv, ale rozdíl ve výši několika tisíc marek by se mi hodil, mohl bych si pak takové auto dovolit. Jakob Werlin se nakonec stal důvěrníkem budoucího diktátora. Dodával Hitlerovi automobily Mercedes-Benz až do jeho smrti. Stále lepší modely podle toho, jak postupoval na politickém žebříčku. Model 1140 koupil hned po svém propuštění z vězení, o necelý rok později další verzi 1570-100, ta měla výkon 100 koní. S tímto luxusním vozem najel po celém Německu přes 370 tisíc kilometrů. Ale Hitlerovo jméno se zanedlouho spojilo s jiným modelem, který do své smrti jen málo kdy opouštěl. S Mercedesem 770. V německém Sinsheimu, poblíž Stuttgartu, mají automobilové a technické muzeum jedno z největších soukromých muzeí v Evropě. Mezi tisícovkou výjimečných vozidel se zachovaly v dokonalém stavu i poslední diktátorovy Mercedesy. Všechny vycházejí z modelu Mercedes 770, jehož výroba byla zahájena v roce 1930. Do roku 1943 se jich vyrobilo 205. Tohle je Mercedes 770K. Jde o luxusní model, který byl používán říšskými orgány od roku 1938. Jak vidíte, je to kabriolet, což je vzácné. Pancéřovaný model K se vyráběl od roku 1938. Na celém světě se zachovalo pouze 12 kusů. Lidé mu říkali Große Mercedes, velký Mercedes. Bylo to ve své době největší a nejdražší auto, jeho cena se ani neobjevovala v katalogu. Byl to vůz monstrózní, stejně jako jeho majitel. Stačí se podívat na rozměry. Je 6 metrů dlouhý, přes 2 metry široký a 1,70 m vysoký. A prázdný vážil 4,8 tuny. Měl také obrovskou nádrž na 300 litrů benzínu, dojezd byl však pouze do vzdálenosti 500 kilometrů. Große Mercedes měl spotřebu 60 litrů na 100 kilometrů. Vůz Adolfa Hitlera byl nejtěžším na světě. Byl to na svou dobu opravdu mohutný model, hlavně proto, že diktátor od roku 1939 jezdil pouze v pancéřovaných vozidlech. A hlavní roli hraje stále Mercedes, průkopník ve svém oboru, který mu tato auta zajišťuje. Stuttgartská firma staví plně pancéřovaný model 770. Celá karoserie je vyrobena z 18mm oceli. Podlaha byla vystužena 11mm ocelovou deskou, která měla odolat výbuchu 0,5 kg dynamitu. Dveře o síle 12 cm váží každé 150 kg, což je hmotnost 8 běžných automobilových dveří. Okna z několika vrstev skleněných desek jsou 4,5 cm silná a musí odolat průstřelu. Jistá nesmyslnost tohoto auta spočívá v tom, že je sice pancéřované, dokonce spodek karoserie chrání před výbuchem miny, ale samotný státník v horní části chráněný není, protože jde o kabriolet. To je trochu přitažené za vlasy. Hitler byl přesvědčen, že mu pomáhají, ba ho přímo hýčkají šťastné hvězdy. Chápal to tak, že když se ukazoval celé hodiny v nekrytém autě, aniž by ho zasáhla jediná kulka, že je vyvolený. A to nejen pro německý lid, ale i pro historii lidstva. Čili, že zatím vším je vyšší vůle, které on sám říkal prozřetelnost. Prozřetelnost nebo panická hrůza? Žádný z desítek pokusů o atentát nesměřoval na vůdce nacistů v okamžiku, kdy jel v autě. Na tomto modelu kabrioletu založil Hitler část svého kultu osobnosti. Stal se jeho piedestalem, na kterém se okázale ukazoval veřejnosti. Je třeba si uvědomit, že Hitler byl fascinován antickým Římem. Jako samouk hodně četl o historii starověku, zejména o historii antického Říma a samozřejmě se seznámil s rituálem oslav vítězství. Byl fascinován obrazem, na němž římský vojevůdce Cézar stojí na voze,
Za ním je vidět otrok, který drží nad hlavou svého pána vavřínovou korunu. A Hitler chtěl tuto římskou symboliku napodobit. Diktátoři potřebují symboly své moci. Králové kdysi sedávali na trůnu a pro Hitlera takovou roli plnilo auto. Aby se auto proměnilo v dokonalý nástroj propagandy, přišel Mercedes s malou úpravou, která vše vyřešila. Sedadlo bylo možné odklopit. A tady se objevilo stupátko, ze kterého mohl Hitler manifestovat svou moc a sílu. To stupátko se mohlo zvednout až o 13 cm. Díky tomuto stupátku pak mohl diktátor, který měřil 1,73 m, dosáhnout výšky kolem 2 metrů a tak se tyčit nad okolními davy. Kabriolety používal obvykle na přehlídkách. Na dlouhé cesty ale jezdil uzavřenými limuzínami. Celkem v nich za 20 let najel 1,5 km. Jeho poslední limuzínou byl tento pancéřovaný model 770K. Stejná verze jako Mercedes pro přehlídky, ovšem se střechou. Tento Mercedes našeho muzea v Zinsheimu byl vyroben v roce 1943. Je to auto s vystuženým pancéřováním. Dobře je to patrné na dveřích. Model uzavřené a pancéřované limuzíny byl vyroben pouze v 19 kusech. Jeho rozměry jsou úctyhodné. Stejné měla i auta používaná při přehlídkách. Dosahuje délky 6 metrů, je široký 2,5 metru a vysoký 1,80 m. Váží 5 tun. Vidíme tu také jednu zvláštnost. Zde řidič může odjistit mechanismus, který pak zcela uzavře zadní okénko. Může to udělat v okamžiku, kdy potřebuje ochránit cestující. Tento mechanismus chrání proti střelbě zátylek cestujících. A konečně pro odražení útoku počítal výrobce s pneumatikami odolnými proti proražení. Jsou vyrobeny z gumy, ale mají strukturu včelých plástů s 20 buňkami. Pokud jedna nebo dvě prasknou, pneumatika svou funkčnost neztratí. Za to ale každé kolo váží kolem 100 kg, což bylo pětkrát víc než běžné kolo. Tahle rezerva je tak těžká, že tehdy museli vynalézt systém, který výměnu kola umožnil. Tady to odšroubujeme. Tohle slouží jako pojistka. A pak může člověk vyndat kolo, které váží přes 100 kg. Pomocí tohoto mechanismu lze kolo vyndat a umístit do polohy, ve které ho potřebujeme mít, abychom mohli provést výměnu. Během úvah o výběru pohonu pro toto pětitunové monstrum se Mercedes obrátil na jistého znalce motorů, Ferdinanda Porscheho. Na geniálního inženýra, samouka a nadšence do automobilových závodů. Kariéru začal u Benze, potom u Mercedesu a nakonec vytvořil vlastní značku. U motoru pro model 770 využil Porsche technologii používanou u závodních automobilů. Řadový osmiválec s objemem 7,7 litrů byl schopen vyvinout mimořádný výkon 400 koní, za který by se nemuseli stydět ani závodní vozy. V té době dosahovaly sériově vyráběné automobily, jako například Citroën Traction ve Francii, výkonu desítek koní. Ferdinand Porsche dodal osmiválcovému motoru další zvláštnosti. Dvojité zapalování, 16 svíček, dvě na každém válci. Tato na svou dobu neobvyklá technologie umožnila současně zvýšit účinnost motoru i zaručit jeho spolehlivost. Pokud jedna svíčka selhala, zastoupila ji druhá. Diktátorovo auto by přece nemělo mít poruchu. Novátorským počinem byla výroba motoru. Jednak šlo tehdy o naprosto ojedinělou kvalitu montáže, srovnatelnou s přesností švýcarských hodinek, a navíc se používala kvalitní kovová slitina, což byla v té době kromě závodních aut věc nevídaná. Ta umožňovala vysoký výkon bez následujícího opotřebení nebo předčasného přehřívání. K dosažení výkonu 400 koní by 8 válců nestačilo. Tak inženýři z Mercedesu přidali kompresor, který byl do té doby vyhrazen jen letadlům a závodním automobilům.
Zde na pravé straně máme karburátor motoru Mercedesu, který je přímo spojený s velkým kompresorem umístěným zde. Šlo o technologii kompresoru, kterou navrhl Francouz Louis Renault. Princip je jednoduchý. Vzduch, který přichází zvnějšku, je stlačen a pak nasměrován do válců. Stlačený vzduch zdesateronásobí energii během spalování. A proto takový motor o výkonu 250 koní dosáhne výkonu 400 koní. V 74 let po opuštění vrat továrny je Mercedes 770K Adolfa Hitlera stále schopen jízdy. Při mimořádně vysoké spotřebě 60 litrů může dosáhnout rychlosti až 180 km za hodinu, a to díky kompresoru, který se spouští mechanicky. Pro spuštění kompresoru se používá dvoustupňový pedál. Stlačujeme pedál, dokud neucítíme jistý odpor. A jakmile tento odpor překonáme, začne kompresor pracovat. Adolf Hitler, milovník všech motoristických inovací, trávil v autosalonech spoustu času. Žil také představou vyrábět ve velkém lidový vůz, Volkswagen. Jeho sériová výroba pro volný trh se však spustila až po pádu říše. Přesto diktátor nikdy svá vlastní auta neřídil. Hitler neměl řidičský průkaz, což je docela zajímavé, protože německy se řidičský průkaz řekne Führerschein, tedy doslova oprávnění řidiče. A řidič, der Führer, je také vůdce. A tady máme Führera, který nemá Führerschein. Po pádu říše zajistila část Hitlerova autoparku v jeho rezidenci v Berchtesgadenu druhá obrněná divize generála Leclerca. Mezi válečnou kořist se dostal i slavný Mercedes 770K. Generál Leclerc nabídl tento luxusní kabriolet svému spolubojovníkovi, generálu de Gaullovi. Osvoboditel Francie ho však použil jen jednou, a to na počest generála Leclerca 13. června 1948 během své návštěvy města Nevers. Generál de Gaulle dával přednost jízdě v autě Citroën Traction Avant. Jeden z nich najdeme v památníku Charles de Gaulle v Colombe Le Deux Églises. Při prohlídce vozidel osvoboditele Francie nás doprovodí historik a kurátor muzea Mathieu Jaja. Citroën Traction Avant je vůz, který používal generál de Gaulle v době osvobozování Francie, pak během let 1945-46, čili ve skutečnosti až do své demise z čela prozatímní vlády Francouzské republiky. Toto auto ho pak doprovázelo po dalších 12 let, kdy žil v politickém ústraní. Avant byl od roku 1934 vlajkovou lodí této automobilky. Toto auto, používané v období Třetí republiky gangstery, pak gestapem i francouzským hnutím odporu, bylo populární pro své jízdní vlastnosti a pokročilou technologii. Poprvé byl u sériově vyráběného vozu použit pohon předních kol. Charles de Gaulle ho používal v letech 1946 až 58. Ve stejném vozidle se vrátil k moci v roce 1958, kdy ho povolal prezident republiky, a totéž auto se objevilo na dvoře Elizejského paláce, když byl jmenován předsedou vlády. Takže tento vůz vlastně symbolizuje jeho návrat k moci v roce 1958. Od tohoto okamžiku je zcela přirozené, že generál bude postupně vozový park obnovovat, a když skončila výroba Citroënu Traction Avant, nahradilo ho slavné DS. Myslím, že jednou z věcí, které v prvních dnech udělal, tedy po opětovném nástupu v roce 1958 k moci, bylo objednání vozidel Citroën DS. Konkrétně model DS19. Ten bude generála doprovázet během celého dalšího života. Tohle je jeho poslední, používal ho od roku 1962 až do svého odchodu z funkce v roce 69. Dnes patří Michelovi Olforovi, sběrateli předmětů po generálu de Gaullovi.
Věděl jsem o něm od roku 1979, koupil ho můj kamarád. Nakonec mi auto prodal v roce 1992. Model DS19 se vyráběl od roku 1955 přímo uprostřed Paříže v továrně na Javelově nábřeží. Byl dílem Flaminia Bertoniho, v té době nejvýznamnějšího automobilového designéra a také Citroenů 2CV a Traction Avant. DS zůstal po dobu 20 let vlajkovou lodí Citroenu, prodalo se ho přes 1 400 000 kusů. Pro své originální tvary a technologické inovace se stal symbolem bohatství a evropského poválečného rozvoje. Když se tento model objevil, lidé ho považovali za futuristické auto, málem UFO, a pro tvar jeho kapoty mu dali přezdívku Žabák. S předchozími karoseriemi neměl nic společného. Auta byla tehdy dost hranatá, Citroen Traction Avant se už sice trochu odlišoval, ale měl klasické proporce. Tady bylo všechno kompaktní, zapuštěné blatníky vpředu i vzadu, což na lidi působilo hodně neobvykle. Mnozí z nich byli zpočátku nedůvěřiví, ale nehledě na to, auto mělo od počátku veliký úspěch. První den pařížského autosalonu vyvolal úplné davové šílenství. Ten samý večer bylo uzavřeno na 7,5 tisíce závazných objednávek. Model DS lidi fascinoval, znamenal opravdu technologický zvrat. Skutečnou technickou revolucí modelu DS byla jeho hydraulika, která umožňovala centrálnímu systému zcela nový, efektivnější způsob fungování. Hydraulický systém sloužil k brždění, tlumení nárazů, ale také k ovládání posilovače řízení, který se u těchto vozidel začíná výrazně prosazovat. Hydraulická brzda, hydraulické řízení a novinka – hydropneumatický systém zavěšení kol. Ten nahradil obvykle používané pružiny. V celém automobilu cirkulovala hydraulická kapalina. Byla rozdělena do 5 okruhů, jeden pro nádrž a 4 spojené skoly, kde se kapalina přetlačovala s dusíkem. Když vozidlo najelo na nerovnost, například na výtluk, píst kola stlačil plyn. Ten utlumil náraz mnohem lépe než pružina a tak automobil zůstal ve vodorovné poloze. Ukázka s vozem generála de Gaulle. Točím volantem dvěma prsty. Jde to úplně samo. Teď projíždíme úsekem silnice, kde jsou díry, a auto se chová dobře. Vůbec to není špatné na vozidlo staré téměř 60 let. To, co fascinovalo generace řidičů modelu DS, je možnost upravovat světlou výšku vozu. Teď jsme na nejnižší úrovni. Posunu páčku do normální polohy. Je určena pro silnici. Podle obtížnosti terénu a stavu vozovky můžeme posunout polohu na úroveň 2 nebo 3. Vidíte, teď už stoupá rychleji. Nejvyšší poloha je servisní. Na výměnu pneumatiky. 5 poloh, z nichž 3 řidič volí podle stavu vozovky. U Citroenu DS generála de Gaulle se provedly některé úpravy přímo na míru. Střechu auta upravil karosář Henri Chaperon, instaloval do ní velké elektricky ovládané střešní okno. To umožňovalo generálu de Gaulleovi v autě vstát a pozdravit davy. Auto používal hlavně při cestách po venkově, někdy ale i po Paříži. Střecha je kvůli generálově vysoké postavě o 10 cm vyšší. Na předním nárazníku vidíte přimontované úchyty pro dvě vlajky. Jeden pro vlajku generála, a sem se umístila vlajka prezidenta cizí země. Vlajka visící na žerdi z chromované mosazy symbolizovala osobnost generála de Gaulle, což dokládá tento lotrinský kříž. Každý prezident měl své osobní logo.
Generál de Gaulle měl oblíbené místo vzadu vpravo, takže se mu dobře vystupovalo jak v Elizejském paláci, tak i v soukromé rezidenci La Boisserie. Auto zastavilo vždy stejně. Ale když s ním jela paní de Gaulová, místo přenechal jí a sedl si vedle. Tak seděli i v okamžiku, kdy Citroën DS generála de Gaulle slavně vstoupil do historie. Bylo to 22. srpna 1962. V ten den jim generálovo auto při pokusu o atentát na pařížském předměstí Petit Clamart zachránilo život. Byl srpen 1962 jen pár týdnů poté, kdy byla přiznána Alžírsku nezávislost. Nicméně někteří příznivci francouzského Alžírska nemohli de Gaullovi odpustit, že požadavek nezávislosti Alžírska podpořil a chtěli, aby za to zaplatil. Pokusili se ho tedy zabít, neboť doufali, že jeho smrtí skončí i režim Páté republiky, který generál vybudoval. Stejné důvody měla i OAS, organizace tajné armády, která pokus o atentát na generála de Gaulle připravila a řídila. Je 19 hodin 45 minut. Prezidentská kolona, sestávající ze dvou Citroenů DS a dvou policejních motohlídek, opouští Elizejský palác a směřuje na letiště Villa Coublay. Žádné z aut není pancéřované. Ve 20 hodin 20 minut spustí teroristé z OAS na kolonu střelbu. Prostřelí dvě pneumatiky, některé střely proniknou i do karoserie prezidentského auta, ale přesto se oběma vozům podaří uniknout. Bylo vypáleno 187 ran, asi 15 střel karoserii zasáhlo. Desetičlenné komando karoserie bez pancéřování. Bylo to neuvěřitelné štěstí prezidentské kolony, které se navíc podařilo uniknout autu, také modelu DS, které ji pronásledovalo. Prezidentovo vozidlo pokračovalo v cestě ještě několik dalších kilometrů až na letiště Villa Coublay, kde o několik minut později generál de Gaulle prohlásil, že teroristé, kteří se ho pokusili zabít, opravdu neumějí střílet. Ještě jeden anekdotický příběh, který byste měli znát. V kufru auta se převážela také kuřata pro paní de Gaullovou a ta se hned po příjezdu na letiště starala o to, jestli se jim něco nestalo. Všichni přežili. Štěstí, umění prezidentova řidiče Francise Maruxe, ale i technická úroveň DS-19 bez pochyby život prezidenta republiky zachránili. Eric Le Thon je vedoucí konzervátor muzea Citroënu, kde můžete spatřit stovky modelů značky s dvojitou střížkou, představující dva šípové zuby. Abychom docenili výjimečné jízdní vlastnosti modelu DS, připravil pro nás ukázku. Předvede rekonstrukci atentátu na sériově vyráběnému modelu DS-19, shodným s tím, ve kterém generál jel. Vypustili jsme kola, pravou zadní a levou přední pneumatiku, shodně s tím, jak byly prostřeleny. Tady jsme úplně na zemi. Není v nich žádný vzduch. Navzdory dvěma prostřeleným pneumatikám se díky oleopneumatickému či hydraulickému zavěšení, jak chcete, podařilo udržet stabilitu a využít příkladné jízdní vlastnosti vozidla. Myslím, že udržet vozidlo na silnici bez asistenčního systému, který u vozidla v té době neexistoval, bylo podle mě mimořádně obtížné. Díky hydraulickému systému mohlo generálovo auto dokonce ztratit i celé kolo a pokračovat v cestě bez zjevné újmy. Odstranili jsme z auta jedno kolo, abychom prokázali, že vůz je schopný jízdy i na třech kolech. Kvůli tomu jsme nastavili světlou výšku auta do nejvyšší polohy. Před chvílí jste viděli, že lze zvolit několik možností. My jsme zvolili tu nejvyšší. Podvozku se tím zpevnilo zavěšení kol, takže i po odstranění jednoho kola může auto pokračovat v jízdě. Generál de Gaulle měl tedy spoustu důvodů zůstat modelu DS věrný, i když ho mnozí přemlouvali, aby si pořídil auto pancéřované. Po pokusu o atentát na předměstí Petit Clamart doporučili generálu de Gaullovi, aby jezdil v tomto vozidle, které nese název Renault Rambler Ambassadeur. Nabídl mu ho ministr vnitra Roger Frey, ovšem jednotlivé součástky auta pocházely ze Spojených států a pak byly smontovány v Belgii. Generál de Gaulle, který Ameriku příliš neobdivoval, tuto nabídku neocenil a už vůbec se mu nelíbilo estetické provedení vozidla, a to přesto, že karoserii navrhl Henri Chaperon. Auto bylo dodatečně
opancéřované a mělo neprůstřelná skla, což se odrazilo i na hmotnosti a šířce dveří. Vůz měl také speciální pneumatiky upravené proti prostřelení, jenže generál de Gaulle zůstal věrný svému Citroenu DS-19, který mu v roce 62 zachránil život. Dokonce, když mu toto vozidlo předváděli, prohlásil, kde je moje DS, a dodal, že ti, kteří ho objednali nebo zaplatili, ať ho využívají, ale že on, generál de Gaulle, všem oznamuje, že si tento automobil používat nepřeje. A opravdu zůstal svému DS věrný až do konce prezidentského mandátu. Generál zůstal u modelu DS-19 až do své abdikace v listopadu 1969. Ustoupil jedinému rozmaru, nechal si objednat prodlouženou verzi DS-21, určenou pro přehlídky, kterou upravil slavný karosář Chapron. Toto vozidlo bylo objednáno v roce 1968 a bylo dodáno o rok později. Bylo určené pro slavnostní příležitosti jako přehlídky a mělo dokonce speciální systém pro pomalou jízdu. Měřilo 6 metrů 53 cm na délku a vnitřní sklo oddělovalo cestující na zadních sedadlech. Tady bylo možno si vzít z přihrádky papír, napsat na něj vzkaz a dát ho tady do té malé schránky, ze které si ho hlava státu vybrala. Toto auto, určené pro návštěvy státníků, vykazuje ve vnitřním zařízení všechny znaky bohatství. První host, Jean Bedel Bokassa, budoucí operetní císař Středoafrické republiky, to musel jistě zaznamenat, stejně jako americký prezident Richard Nixon. Vůz byl až přes míru vybavený řadou malých vylepšení. Nicméně generál byl v podstatě skromný člověk a dával přednost jednoduchosti. Více pohodlí, ale stále žádné pancéřování. Ani po atentátu nebyla u žádného z Citroenů DS prezidenta republiky zvýšena bezpečnost. Jakoby hydraulické zavěšení kol, které mu zachránilo život, vydalo za veškerou ochranu světa. 9. listopadu 1970, několik měsíců po svém odchodu z prezidentského úřadu, generál de Gaulle umírá. Na pohřbu jede v čele průvodu jeho manželka Yvonne, ve vozidle Citroen DS-19. Zřídka kdy nějaké auto, nějaká značka bývá tak úzce spjatá s osudem prezidenta. Pro automobilovou značku je vždy zajímavé, když na sebe může upozornit tím, že její prestižní vozy využívá někdo známý. A do této kategorie samozřejmě patří i auta hlav státu. Pokud na světě existuje představitel nějakého státu, který přitahuje pozornost všech konstruktérů, pak je to jistě papež. Vládne sice nejmenšímu státu na světě, ale může ovlivnit miliony věřících. Tím by některé výhodné nabídky, včetně neobvyklých úprav, částečně vysvětlovaly velkorysost velkých světových konstruktérů. Auto dostává papež jako dárek. Popřípadě se probírá nikoli s papežem, ale s jeho okolím, co by si přál a naopak, co by si nepřál. Všeobecně je třeba při jednání s papežem zachovávat jistou diskrétnost. Historie papamobilů začala v meziválečném období, kdy Vatikán znovu získal autonomii, o kterou přišel v roce 1870 po sjednocení Itálie. Bylo třeba čekat až do roku 1930, kdy papež začíná cestovat, sice jen po Římě, ale to se brzy změní. V roce 1929 totiž poskytly lateránské smlouvy, podepsané Mussolinim, papeži řadu záruk a svobod a ten se už přestal cítit jako vězeň ve Vatikánu. V roce 1930 dostal papež Pius XI. Oficiálně své první auto. Jako dar Andrého Citroena. Byla to C6, jinak zvaná Liktoria, vybavená malým trůnem. Tento luxusní šestiválcový model o výkonu 42 koní pocházel přímo z italské továrny Citroenu. Najel však pouhých 192 kilometrů, zůstával hlavně v papežově garáži. Pius XI. Dával přednost Mercedesu modelu Nürburgring 460 se silnějším osmiválcovým motorem o výkonu 80 koní. Mercedes se stal výsadním dodavatelem Svatého stolce. Papamobil zpopularizoval ve skutečnosti až Jan Pavel II., který začal od roku 1978 podnikat časté cesty po celém světě.
Je konec s okázalými auty. Papamobil se představuje v bílé barvě, je jednodušší, není pancéřovaný. Kabina z plexiskla byla původně myšlena pouze jako ochrana proti dešti. První moderní papamobil se zachoval v německém Stuttgartu v muzeu firmy Mercedes. Jan Pavel II. Jej používal během své cesty po Německu v roce 1980. Zde vidíme papamobil z roku 1980, což byl upravený Mercedes třídy G. Můžete si všimnout velké konstrukce z plexiskla, výškově nastavitelného sedadla pro papeže a je zde také místo pro vatikánský doprovod. S řidičem mohl být v kontaktu prostřednictvím tohoto mikrofonu. Tento papamobil je dlouhý 4,60 m, široký 1,83 m a vysoký 2,80 m. Je vybavený čtyřválcovým motorem o výkonu 100 koní, dosáhne však rychlosti pouhých 130 km za hodinu, což je ovšem pro papežské cesty postačující. Základem tohoto vozu je Mercedes 4x4 sériové třídy G. Třída G se objevila v roce 1979. Šlo o terénní čtyřkolku odvozenou z vojenského modelu, který byl vyvinut pro iránského šáha. Po vítězství v soutěži Paříž-Dakar v roce 1983 získala tato čtyřkolka mezinárodní uznání. Model přesvědčil Vatikán svou robustností i kvalitou podvozku. Získal tak vůz sériové třídy G bez jakéhokoliv zabezpečení. Koncepce auta odpovídala požadavkům. Terénní auto mělo podvozek, který se mohl kombinovat s různými karoseriemi. A to byl i důvod, proč ho vybrali. Mohl nést těžkou plexisklovou konstrukci. Až do 13. května 1981 se tato konstrukce montovala pouze v případě deštivého počasí. Jenže tehdy bylo na svatopetrském náměstí v Římě hezky. Papež tentokrát cestoval v bílém Fiatu. Přesně v 17 hodin 17 minut se z davu vynořil muž s instrukcemi od Sovětů či tureckých nacionalistů a vypálil několik výstřelů na papeže, aniž by narazil na jakoukoliv překážku. Jan Pavel II. Navzdory vážnému poranění břicha atentát přežil. Od té doby doprovází papeže na všech jeho cestách, nehledě na počasí, neprůstřelná ochrana z plexiskla. Velký rozdíl v období před a po atentátu je v tom, že nyní již funguje řada preventivních opatření. V okolí se nenápadně pohybují policisté, nepochybně důkladně ozbrojeni. Jedou před nebo za pontifikálním autem a samotné vozidlo má také zvýšené prvky bezpečnosti. Navzdory pokusu o atentát není papamobil ani dnes pancéřovaný. Papež je však při každé příležitosti chráněn neprůstřelným plexisklem zesíleným o 4 cm. Sám papež požadoval, aby se na sériově vyráběném voze provedlo několik jednoduchých úprav. Na rozdíl od standardního modelu G, není hvězda na Mercedesu chromovaná, ale pozlacená. To samé platí pro hrávky. Jsou také pozlacené, což je důležitá skutečnost pro celkový vzhled vozu. A další významnou zvláštností jsou držáky pro tělesné strážce, aby mohli papeže během jízdy chránit. I když si Mercedes udržuje s Vatikánem výsadní vztahy, na pontifikálním autě pracoval rovněž Peugeot, a to v souvislosti se dvěma papežovými návštěvami Francie v 80. letech. Nejnovější model je stále uložen v muzeu ve městě Sochaux ve východní Francii. Prohlížíme si model 504 pickup, který vyrobil Peugeot u příležitosti druhé papežovy návštěvy Francie v roce 1988. Pickup 504 byl vybrán proto, že je snadno přizpůsobitelný, může nést konstrukci s papežem, kterého tak mohou sledovat všichni věřící v okolí. Hlava jeho svatosti musí být ve výšce 2,60 m od země.
Tento pick-up o výkonu 62 koní je vybaven tuhým rámem, který dokáže unést novou neprůstřelnou ochrannou konstrukci z plexiskla. Plexisklová konstrukce se skládá z panelů o síle 4 cm, které ochrání papeže i před palbou z lehkých ručních zbraní. Papež, de Gaulle, Hitler. Auta státních představitelů jsou pro pachatele atentátů jedním z oblíbených cílů. A pro bezpečnostní služby se postupně staly prioritou. Zlom v automobilové historii znamenalo zavraždění Johna Fitzgeralda Kennedyho 22. listopadu 1963 v Dallasu během slavnostní jízdy v limuzíně Lincoln Continental s otevřenou střechou. Tajné služby, především americké, se vrhly na důkladné přehodnocení ochrany hlav států. Změna, která s touto vraždou souvisela, byla okamžitě patrná. Hned po atentátu zmizely z aut otevřené střechy. Takové opatření samozřejmě poznamenalo celý prezidentský automobilový park. Definitivnímu konci této limuzíny však zamezila úsporná opatření. Výrobce ji nechal opancéřovat a navíc zastřešil. Během dalších 13 let ji používali všichni po sobě jdoucí prezidenti. Od roku 2009, tedy od inaugurace Baracka Obamy, vypadá americké prezidentské auto naprosto spolehlivě. Říká se mu bestie či potvora. Existuje 10 exemplářů. Je to nejbezpečnější vůz na světě. Dokonce i jeho koncepce zůstává tajemstvím mezi tajnými službami a americkým výrobcem General Motors. Dva automobiloví odborníci, Joseph Autera, který cvičí řidiče pancéřovaných automobilů, a Trent Kendall, specialista na pancéřování, se pro nás pokusili rozluštit záhadu, která se skrývá pod pojmem bestie. Současné pancéřované prezidentské vozidlo, které nyní používá prezident Trump, není postaveno na podvozku klasického automobilu. Prostě se vyrobilo pancéřované auto na základu podvozku kamionu. Mnoho detailů, pokud jde o bestii, je zařazeno do kategorie tajné. Jen si to představte. Máte prázdný kus papíru, neomezený rozpočet a můžete si nechat vyrobit to nejbezpečnější vozidlo, jaké si jen umíte představit. Do vývoje této limuzíny investovala vláda celkově 14 milionů euro. Každý exemplář stojí více než 1 000 000 euro. Americké monstrum je dlouhé 6 metrů a kvůli 20-centimetrovému pancéřování váží téměř 7 tun. Dveře jsou prý stejně těžké jako u letadla Boeing. Zevnitř je jeden člověk sám neotevře. I když se u tohoto vozidla použil 8válcový motor o výkonu 300 koní, nedokáže překročit rychlost 96 km za hodinu. Všechny tyto informace jsou však pouhou spekulací. Ve Spojených státech, ve státě Texas, sídlí firma Texas Armoring Corporation, která se specializuje na opancéřování vozidel. Některá z nich jsou určená hlavám států na 5 kontinentech. Její šéf nám odhalí tajemství výroby tohoto monstra. Zpočátku jde o standardní vůz, ale v dílně projde celou řadou změn. Tohle auto se právě rozebírá. Odstraníme z něho vše, co lze. Koberce, střešní obložení, palubní desku. Vše dáme z vozidla pryč. Každý díl automobilu je pečlivě popsán a uložen do skladu. Může začít druhá etapa, pancéřování. Když do auta přidáváme pancéřování, znamená to, že do všech jeho částí přidáváme pláty z balistické oceli. Dáváme je do dveří, na podlahu, ale taky na střechu a na další části, jako třeba sem. Přidáváme všude dovnitř ocel. Takže je to auto 100% pancéřované. Balistická ocel je směs železa, uhlíku, chromu nebo niklu. Rozhodnutí o její tloušťce pak závisí na požadované ochraně. Vůz amerického prezidenta by měl mít pancéřování silné více než 20 cm, které by mělo být odolné proti výbuchu miny a palbě z vojenských zbraní. U každého vozidla je pancéřování vyrobeno na míru. Nařeže se, vyhladí a připevní. Zbývá už jen nahradit původní okna neprůstřelným sklem.
Jde o choulostivou operaci. Tato okna jsou totiž velmi těžká. Tohle je balistické sklo. Jde o zadní okno Cadillacu Escalade. Váží asi 30 kg, má tloušťku 40 mm a dokáže zastavit střely ze samopalu Kalašnikov nebo z podobného typu zbraně. U Bestie, auta navrženého pro Obamu a Trumpa, se okna pravděpodobně skládají z 5 vrstev skla o síle 20 cm. Mezi jednotlivé vrstvy se vsunují polykarbonátové folie, což je čirý plast s vysokou odolností. Tato technologie se osvědčila. V továrně se opakují testy na vzorku skla o síle 20 cm. Používají se vojenské zbraně. Tohle je zbraň AK-47. Vyvinul ji známý ruský inženýr Kalašnikov. Aby sklo získalo certifikát, musí střílející dodržovat přísně stanovené postupy. Sklo se ověřuje třemi výstřely mířícími do trojúhelníku o stranách dlouhých 120 mm. A pak laboratoř vydá certifikát o odolnosti proti konkrétnímu typu střeliva. Sklo zasáhly tři výstřely ze samopalu AK-47. První střela pronikla do první vrstvy skla a vy se můžete přesvědčit, že ostatní střely pronikly do skla trochu hlouběji. Vidíte, že první vrstva skla je zcela rozbitá a že můžeme vytáhnout kousky střely. Tohle je malý kousek, který se uvnitř rozbil. A taky můžete spatřit rozdrcené kousky skla. Střela se při průniku prvních vrstev skla rozpadne na kousky. A to je i smyslem vícevrstevnaté struktury. Střela o rychlosti 2,5 tisíce kilometrů za hodinu získá energii, která sklo rozbije, ale když se setká s folií, energie se odrazí a zasáhne střelu zpět. Díky tomu se rozpadne. Tento vzorek skla může vydržet asi 50 výstřelů ze stejné zbraně. Smyslem je, aby se majitel nebo zákazník dostal z nebezpečné situace co nejrychleji. A my mu na to poskytneme víc času. Kromě nerozbitných oken a spolehlivé karosérie je Bestie vybavena systémem dalších bezpečnostních opatření. Je v ní uloženo několik sáčků z krví prezidentovy krevní skupiny, může vypustit kouřovou clonu, má také elektromagnetické stínění schopné rušit všechny okolní signály a konečně i kyslíkovou lahev kvůli izolaci auta od bakteriologického nebo chemického útoku. Na celkovou proměnu vozidla je zapotřebí asi 4 měsíců práce. Tento vůz je plně pancéřovaný. Zastaví samopal AK-47, pušku M16, granáty, všechno možné, i výbuch pod podlahou. Celé auto je chráněné před nárazy. Zajištění prezidentovy bezpečnosti vyžaduje také výjimečné řidiče, schopné bravurně řídit 7-tunový kolos. Za volantem Bestie sedí agenti tajných služeb se speciálním výcvikem. A právě v New Yorku působí institut Tonyho Scottyho, nejznámější středisko pro výcvik řidičů pancéřovaných automobilů na světě. Oba, prezident i viceprezident, jsou chráněni tajnými službami. Měli jsme to potěšení provádět výcvik agentů tajných služeb zaměřený na ofenzivní styl jízdy. Pro výcvik řidičů vyvinul Joseph dva testy. První spočívá v tom, že se musíte ve vysoké rychlosti vyhnout překážkám. Teď si ukážeme výcvik ve slalomu. Toto cvičení řidičům dovoluje poznat možnosti jejich vozu při projíždění zatáček, jeho chování, když se přiblíží k hranici svých možností. Toto opancéřované vozidlo váží 5 tun, třikrát víc než stejný model v komerční verzi.
Velký rozdíl je v hmotnosti a délce, takže samozřejmě maximální rychlost, kterou budeme schopni při tomto cvičení vyvinout, bude mnohem menší. Pojďme na to. Budeme zvyšovat rychlost vozu na 80% jeho maximální kapacity, čili na úroveň asi 50 km za hodinu. To by se mohlo normálnímu řidiči zdát málo, ale tak těžké vozidlo má tendenci k nedotáčivosti. Dokonce i při malé rychlosti je při slalomu obtížné 5-tunové vozidlo ovládat. Během zatáčky je vozidlo vystaveno odstředivé síle, což je síla, která vozidlo vytlačuje ven. Mohlo by pak dojít k rotaci auta nebo dokonce k jeho převrácení. V těžším pancéřovaném vozidle je těžiště umístěno výš než obvykle. Odstředivá síla úměrná výšce těžiště je pak ještě větší. V případě ostré zatáčky může řidič bez odpovídajícího výcviku rychle ztratit nad vozidlem kontrolu. Druhý test spočívá v simulaci napadení ze zálohy. V našem případě bude mít podobu šikany. Člověk musí zpomalit sešlápnutím brzd a v okamžiku, kdy se z toho vozidlo dostane, musíte pořádně sešlápnout plyn, abyste v prostoru léčky strávili co nejméně času. Nyní si nácvik provedeme při větší rychlosti v 80 km za hodinu. Pokud jsem zkušený zločinec, udělám vše proto, abych vám omezil možnosti, jak se z léčky dostat. Naším úkolem je vyškolit řidiče tak, aby byli schopni překonat i ty nejtěžší překážky, které na ně může protivník nastražit. Čili tady jde o čas, vzdálenost a manévrovací prostor. A tohle všechno udělat v těžkém voze vyžaduje znát různé techniky brzdění a zrychlení, aby řidič dokázal v takových podmínkách auto plně ovládat. Postupně brzdit, kontrolovat zrychlení a ještě k tomu přesně manévrovat. U přežití nejde ani tak o rychlost, spíš o kontrolu nad autem. Ta je pro přežití opravdu to hlavní. Je skutečně důležité, aby tito profesionální řidiči byli schopni řídit vozidlo na maximální hranici jeho možností, aniž by přitom nad ním ztratili kontrolu. Nespěchejte, abyste neztratili kontrolu. Tato automobilová poučka jakoby připomínala pravidlo pro chování samotných prezidentů. Od chvíle, co se objevily automobily, je představitelé států proměnili v symboly své moci, vždy na technologické špičce. Hitler si vybral německý luxus, sílu, auto mu sloužilo jako nástroj propagandy. Generál de Gaulle zůstal věrný svému Citroenu DS19, avantgardnímu autu, symbolu poválečného rozmachu. Obraz Jana Pavla II., papeže cestovatele, ale i obraz jeho nástupců je dnes neodmyslitelně spjatý s tímto bílým autem s průhlednou ochranou konstrukcí papamobilem. A prezidenti Spojených států se definitivně rozhodli pro bezpečnost a výstřednost. I dnes vozidla hlav států kombinují technologii se symbolikou. A tak si papež František vybral elektromobil Nissan Leaf, zatímco francouzský prezident Emmanuel Macron, jakoby se chtěl ohlédnout do minulosti, navázal na slavný Citroen DS a jezdí v modelu DS 7 Crossback Diesel o výkonu 180 koní, ale tentokrát už opravdu pancéřovaném. Na českém znění spolupracovali Jan Handl, Radoslav Zíbar, Petr Slováček, Jan Šťastný, Petr Gelnar, Svatopluk Šuler, Marek Libert, Zdeněk Hrubý, Barbora Petrů, Daniel Macho, Pavel Fuchs a Janoš Vaculík. Česká televize 2018.